Kliku, co k tomu říct nakonec? Zápas hodně vyrovnaný, máte bod, byť jste byli blízko k tomu, abyste uvalčili tři. Jo, myslím si, že bod je málo po dnešku. No. Samozřejmě těžký zápas, vyrovnaný utkání a rozhodli zase maličkosti. No. Bohužel ne v náš prospěch. Vypadalo to, že celkem držíte Hradec, že ho máte pod kontrolou v té třetí třetině a pak vlastně gól z nevinný akce. No, obyčejně vyhozený puk, člověk si řekne, že tady z toho gola dostat nemůžem, ale myslím si, že tam byla chyba v komunikaci a špatně jsme si to pohlídali a dostali jsme bohužel gól, no, ale zase na druhou stranu jsme měli spoustu šancí, kdy my jsme ten gól mohli dát, mohlo to být 3-1 a mohli jsme být třeba víc v klidu, ale bohužel prostě jsme ty góly nedali, no. Jsou to vyložené šance, ze kterých prostě by ty góly měly padat a je potřeba prostě pracovat dál. Stále platí, že moc si nepomůžete přesilovkama. Což jo. Je velký problém v těch těsných zápasech. Bohužel, no. Samozřejmě říkáme si to, že prostě, že tady ty speciální týmy, že prostě potřebujeme zlepšit, ale bohužel se nám v tom nedaří a není to, že bychom to dělali schválně nebo něco, ale je tam prostě křeč, odskakují nám puky, nejsme schopní si nahrát, ale myslím si, že to je prostě jenom trošičku malinko přepnout v hlavách a ono to půjde, jako myslím si, že tady jsou hráči výborní na ty přesilovky a doufám, že si to sedne a začne se nám v těch přesilovkách dařit víc. Díku, vlastně třetí porážka po Vánocích. Předtím jste měli skvělou sérii, výborný výhry. Čím to, že najednou to nejde výsledkově? Těžko říct, no. Předtím jsme dávali hodně gólů v těch zápasech. Teď bohužel těch gólů nám tam moc nepadá a musíme se prostě tlačit víc do brány, víc být pospolu a prostě tvrdě pracovat, makat dál, a aby jsme zase navázali na nějakou tu šňůru těch lepších zápasů, kde budeme sbírat body. Samozřejmě i fanoušci, i vy jste se možná viděli už takovým klidným středu, že jste si říkali, když zvládneme tři zápasy do konce roku, že by to vypadalo dobře. Bohužel s ohledem na ty ostatní výsledky, teď zase máte tuším dva body na posledního, čili zase je to boj o to 7 minut baráži. Jo, to ale to je prostě kdyby, no. Kdyby, bohužel na kdyby se nehraje a my se fakt musíme soustředit na každý další zápas, na každý další střídání a ne koukat, že kdyby jsme vyhráli nebo když vyhrajeme, tak budeme tam a tam. Dokud nevyhrajeme, tak tam nebudeme. A prostě my fakt musíme postupovat krok za krokem a extraliga si myslím, že je extrémně vyrovnaná, takže prostě dá se bodovat s každým a prostě musíme fakt pracovat a jít dopředu. A řeší třeba Niku hráč právě tu vyrovnanost extraligy, že si uvědomuje třeba před zápasem, že si říkáš, že je to těžký zápas, nebo si to nějak nepřipouští? Já si myslím, že každý zápas je těžký prostě a některé ty týmy jsou prostě specifický a myslím si, že třeba nám vyhovují víc ty týmy trošku, který hrajou víc hokej. A pak prostě ty ubojované zápasy, co to, tak my jsme bohužel teď ty ubojované zápasy nezvládli, ale nesmíme věšet hlavy a prostě teď máme nějaký volno, jak si trošičku vyčistit hlavy a začít nový rok a začít ho úspěšně. Pro vás škoda, že jste si právě nenahrali nějaký body teď, protože budete pak mít těžkou sérii venku a budete muset začít vyhrávat i venku, že tam se budete muset bezpodmínečně začít. Jo, to je pravda, no. My prostě potřebujeme začít vozit body i zvenku. Myslím si, že doma jsme těch bodů docela nějak pár udělali, ale venku to dře, takže prostě je potřeba vozit body odevšeť.